že, protože jak jsme to začali dostalovat, protože to bude bez nimi, si myslím, tak takový ten začátek. Tak, pěkně se usaďte, zavřete papulky a počíme. Zdravím všechny děti. To je ty, co mají rádi sluhátky. Já mám moc rád sluhátky. Ještě víc, než rád lidské případy. Děkuji, že se každopádně jmenuji. Ale občas taky rád posám sladké. A nejraději ze všeho mám. Počkejte, já vám to ukážu. Nejraději ze všeho mám ten. Já, další jste si, co? Ale tento nejde. Při divadelní představě se dej. Pohodlně se usedne, zavřete pusinky, pohádka právě začíná. Vážinky do klína, písem a pohádku. Pod horou je písma, ve vzdyště kámen, nad horou se písma, za horou je les. Cože se to krčí, lesem cesty, promyslí a mlčí, tak to pověz ty. Thank you.
Thank you.
srdci. Děko! Ty se to vůbecí. Zase já. Chlapečku, zabrátka.
Třikrát vyrala dítěte, které bloudí samé světa. Marně pláčou pro tátu a mámu. Bába už není chystá lopatu. Taky pánské, jo?
Děkujeme na IT. Já se dávám pozornost. Děkuji za pozornost. Děkuji vám.